Dobrý den, vítám vás na streamu investičního webu. Tentokrát se podíváme do kryptosvěta, shrneme to, co se dělo v prvním půlroce a uděláme výhled na další 6 měsíců, tentokrát s Josefem Tětkem ze Satoshi Labs. Ahoj, Josefe. Ahoj. Samozřejmě se během celého streamu můžete ptát napravo v chatu v rámci kanálu investičního webu na YouTube. Pepo, to byl divoký půlrok na kryptu. Já, když si člověk si udělá ten graf, jak jsme rychle vystoupali a jak jsme zase všechno ztratili, teda když se bavíme o Bitcoinu, který ty nejvíc sleduješ. Pardon, je tady trošku povídat, ale jo, když si vezmu ten první půlrok, tak asi nejzajímavější událost byla El Salvador, to znamená uzákonění Bitcoinu, co by zákonem měny, legal tender ve středoamerické republice, asi z 6 miliony obyvatel. To bylo poměrně dost nečekané, bylo to oznámené na začátku června v rámci Bitcoin 2021 konference. A bude určitě zajímavý pozorovat, jak se tady to dál vyvine, protože to je v podstatě největší organizovaná adopce Bitcoinu, co jsme doposud viděli, kdy najednou nějakým způsobem začne s Bitcoinem nakládat 6 milionů lidí. To je zajímavé, protože v současnosti se odhaduje, že asi 100 milionů lidí na světě nějakým způsobem má Bitcoin nebo s ním provádí transakce a tak dále, takže těch 6 milionů lidí je docela velký nárůst, asi o 6%. Další důležitá věc, co se stala během uplynulých měsíců, je, že se v Bitcoinu takzvaně signalizovalo pro Taproot, což je největší technologický upgrade od roku 2017, kdy byl implementovaný SegWit, díky kterému můžeme dělat Lightning Network transakce nad Bitcoinem. A ten Taproot je trošku technologičtější záležitost, je to trošku komplikovanější, co to vlastně je. Ve zkratce to umožňuje zase o něco víc uspořit místo v bloku, takže vyšší škálovatelnost, vyšší soukromí transakcí, jednodušší v podstatě smart kontrakty nad Bitcoinem a tak dále. A aktivní tady ten upgrade skutečně bude od listopadu, zatím se jenom takzvaně signalizovalo pro aktivaci. A do třetice asi nejdůležitější věc, co se teďka v posledních týdnech udála, je emigrace hash rate Bitcoinu z Číny. To znamená, v Číně už se zdá, že opravdu definitivně zakázali těžbu Bitcoinu. A vidíme na Twitteru prostě fotky ze zavřených těžařských hal, jak v podstatě balí ty ASICy, ty těžební mašiny a stěhují se do Kazachstánu, do Ameriky, do Jižní Ameriky, všude možně po světě. A vidíme to konec konců i na takzvaným difficulty adjustmentu, kdy náročnost těžby v tady tom dvoutýdenním období výrazně klesne asi o 26%. Myslím si, že je to historicky nejvyšší pokles obtížnosti těžby. Takže Čína tím pádem v podstatě úplně se distancuje už od Bitcoinu. Myslím si, že to je škoda spíše pro Čínu než pro Bitcoin. Pro Bitcoin to dlouhodobě bude spíš pozitivní. Ale je to něco, co jsme taky úplně nečekali, protože různými čínskými zákazy se strašilo už roky a nějakým způsobem tam Bitcoin byl zakázán, ale zároveň tolerován, ale tentokrát to vypadá, že opravdu přitvrdili. A myslím si, že to je kvůli tomu, že tam budou od příštího roku spouštět tu CBDC, digitální yuan, a Bitcoin by byl až moc očividná konkurence. Co se nějakých institucí týče a institucionálních nákupů, tak MicroStrategy Michaela Saylora dále přikupuje už vlastně přes 100 000 bitcoinů, což je asi 0,5% veškeré zásoby. Je to opravdu obrovské množství bitcoinů, co tady ta korporace během posledního roku byla schopná akumulovat různými způsoby, včetně nabídky akcí, dluhopisů a tak dále, a za všechno prostě kupují bitcoin. A dále Square, což je firma Jacka Dorseyho,
taky zakladatel Twitteru. Square provozuje Cash App, v Americe velice populární způsob nákupu Bitcoinu. Tak Square jako taková, jako ta korporace, taky přikupuje Bitcoin postupně. A dává to smysl, protože pro nákupy Bitcoinu přes tu Cash App hrajou pro Square čím dál vyšší roli. Pardon, mě tady jenom kouká dcera. Tak, pak se jí taky zeptáme, co si myslí o Bitcoinu za chvilku. Jestli je jako na BBC. Jestli je bullish nebo bearish. Já bych jenom ještě, než se posuneme dál, tak bych se tě tady doptal na pár věcí, co jsi zmiňoval. Ta akceptace v Salvadoru, to je možná jenom začátek, protože se mluví o dalších zemích, třeba Paraguay. Jak velký to bude mít podle tebe vliv na kurz toho Bitcoinu? Protože tohle to se stalo zrovna v období, kdy tam byl na tom Bitcoinu anebo v tom kryptosvětě spíš výplach. A ani tato zpráva si na to, že jak je tak velká, ty o ní mluvíš prostě v kontextu prostě 6 milionů lidí a fakt jako je to něco zlomového, tak tomu Bitcoinu to moc nepomohlo. Jako já nevím, jestli už to vlastně jakoby trhy s tím třeba počítali. Já jsem čekal lepší, víc bíčí reakci. Já si myslím, že tady se v podstatě ve stejný moment totiž sešly dva protichůdný trendy, kdy máme zajímavý fundament v podobě právě širší adopce Bitcoinu tady v těch rozvojových zemích. A ten druhý trend, který šel proti tomu, byla právě zákaz těžby Bitcoinu v Číně a čínský těžaři museli očividně prodávat poměrně hodně Bitcoinu, aby si mohli dovolit přesunout ty svoje těžební operace třeba na druhou stranu světa. A víme, že hodně těžařů prostě muselo prodávat zrovna tady v ten moment. Kromě toho jsme tady měli takový ten FAT od Elona Muska, jakkoliv nesmyslný to je. A celkově byla znát taková docela jako ofenziva ze strany těch mainstreamových médií, kde se prostě hledali prostě strašáky ohledně Bitcoinu, který se dají prostě tak jako vytáhnout na světlo a nějak jako pohanit Bitcoin. Ale jako dlouhodobě to, že Bitcoin bude někde uznaný jako zákonní platidlo a že takováhle menší země, která doteď byla dolarizovaná, neměla vlastní měnu, platil jsem dolarem, že se nerozhodla proto spustit si třeba nějakou vlastní digitální měnu, jako tu CBDC, ale rozhodla se skutečně pro ty globální neutrální peníze v podobě Bitcoinu, tak to je prostě něco obrovského, co jako málo kdo čekal, že by mohlo přijít v podstatě až takhle rychle. Je otázka, jak moc je na to vlastně Bitcoin jako takový připravený. V El Salvadoru se samozřejmě nejvíc transakcí provádí přes Lightning Network, protože lidi si nemůžou samozřejmě dovolit on-chain transakční poplatky, které dosahují řádu dolarů. A přes Lightning Network se dá posílat Bitcoin v zásadě zadarmo a instantně. Ale Lightning Network jako taková si myslím, že přece má ještě velký kus cesty, než bude použitelná pro miliony lidí, kteří se s tím teprve začínají učit. Ale jde to prostě hodně rychle dopředu a jakýkoliv krátkodobý cenový propad. Vzhledem k tomu, jako kde jsme, oproti tomu, kde jsme byli před rokem, tak bych to rozhodně neoznačil za nějaký bear market. Jako pod to předchozí all-time high stejně si myslím, že nespadneme nikdy pod 20 000 dolarů a cokoliv nad to je jako asi příjemný, ale mě to zase tak vlastně nevzrušuje, protože neberu Bitcoin jako krátkodobou spekulaci. Prostě pro mě to jsou dlouhodobý úspory, doporučuji lidem obecně se na to taky takhle koukat, nespekulovat na nějaký krátkodobý pohyby v řádu měsíců, ale spíš se dívat na to, jak se trend pohybuje v řádu let a proč se tak pohybuje, což vyplývá především z té neutrální měnové politiky, kterou můžeme porovnat s velice aktivistickou monetární politikou v podstatě všech státních měn. Přece jen hodně investorů ta hrozba regulace vyděsila, možná to byl i jeden z těch důvodů. Ono se to, jak říkáš, sešlo se víc špatných zpráv na Bitcoin v jeden okamžik. Jak ta regulace do toho ještě může možná i letos vstoupit, protože já jenom co čtu, já jsem viděl nějaký report od Světové banky pro mezinárodní platby a to byly prostě jakoby strašidelné věci. Jo? Pak si říkal výroky některých guru i Taleb, jako, který řekl, že Bitcoin nemá hodnotu, ale není sám, kdo byl teď hodně citován a vlastně trošku jako
ten Bitcoin drží dole, podle mě. Jo? Nebo držíme se dole, protože tohle to pořád leze ven. Jako jak regulace, tak ta ostražitost od některých burzovních guru, anebo i uznávaných lidí, jako Taleb. Každopádně ho člověk nemůže brát úplně na lehkou váhu. No, jako Taleb je hrozně komická postavička. Obdobně trošku jako Musk. Myslím si, že to jsou dva obrovský egoisti a jako si určitě není nic kontroverzního, když se člověk podívá na to, jakým způsobem se vyjadřují a konec konců Taleb tímhle stylem napsal i 4 knížky v takovým sebestředním způsobem a ty knížky jsou super, jako myslím si, že Taleb mě osobně třeba hodně daleko z hlediska jako životní filozofie a hodně lidí označuje třeba Bitcoin jako za antifragilní systém a myslím si, že to je hodně trefný označení a ten koncept antifragility vychází právě z Taleba. Když se podíváme na Taleba, jak psal o Bitcoinu dřív a jak píše teď, tak si myslím, že teď píše tak trošku jak po lobotomii, protože to, co píše, v podstatě nedává téměř žádný smysl, vzájemně si odporuje svým myšlenkám ze svých vlastních knih, ignoruje to, že právě Bitcoin vykazuje ty známky antifragility a ten poslední paper, co vydal asi před 2 nebo 3 týdny, ten v podstatě prostě nedává žádný smysl a jako ve slušné společnosti se o něm ani nezmiňujeme, protože myslím si, že Taleb prostě asi má to nejlepší za sebou. No. On tam třeba v tom paperu zmiňuje takový ten typický argument, že Bitcoin je neškálovatelný na té základní vrstvě, na on-chainu s blockchainem, což je samozřejmě pravda a tady toho jsou si vědomí všichni už od roku prostě 2009, kdy se škálovatelnost řešila prostě na Bitcoin Talk fóru. A tady ten problém máme teoreticky vyřešený už asi 6 let od té doby, kdy vyšel White Paper Lightning Network, což je ta platební nadstavba umožňující instantní v podstatě bezpoplatkový platby. Teoreticky, ale prakticky to jsou zhruba poslední 2 roky, kdy je Lightning Network už skutečně používaná a například jako v těch zemích, jako je El Salvador, tam už používají Lightning Network na remitance ze Spojených států na použití v běžném životě. Doporučuji se, když tak lidem podívat na projekt Bitcoin Beach, což je taková malá komunita několik tisíc lidí v El Salvadoru, kde se používá Bitcoin přes Lightning Network na denní bázi už asi 2 roky. Takže to, že jako třeba Taleb vytahuje tady ty argumenty, vlastně nesouvisí s nějak s realitou. Prostě není to tak. Bitcoin je velice dobře škálovatelný přes nadstavby nad tou základní vrstvou a používám to taky prostě v podstatě běžně pro prodeje například v e-shopu. Nemá smysl, když prodávám třeba nějaký trička za pár stovek, tak nemá smysl tady tu platbu přijímat jako on-chain platbu, protože transakční poplatek by byl řekněme $5. Přijímám to jako Lightning Network platbu, kde je poplatek asi tak 1 halíř a přijmu to instantně. Takže doporučuji všem kritikům, kteří pořád poukazují na neškálovatelnost Bitcoinu, tak seznámit se s Lightning Network, protože to už reálně funguje. Co se týče potom nějakých strachů z regulací, tak ty jsou asi oprávněný. Ale musíme si uvědomit, co je v kontextu Bitcoinu vlastně regulovatelný. Regulovatelný jsou styčné body s fiatem, s těma státníma měnama, to znamená burzy a směnárny, protože na burze nebo na směnárně si budeme kupovat Bitcoin nebo budeme provádět depozit na tu burzu nebo směnárnu s pomocí bankovního účtu, případně karty. A to jsou samozřejmě vysoce kontrolovatelný, sledovatelný nástroje. Takže pokud burza umožňuje depozit z platebního účtu, což je jako základní způsob, jak to může fungovat, tak samozřejmě spadne pod veškerou regulaci KYC AML, to znamená identifikace a opatření proti praní špinavých peněz. A ačkoliv se v Bitcoinu špinavé peníze téměř neperou, protože to nedává smysl kvůli jeho transparentnosti, tak je to užitečná hůl prostě na toho bitcoinového psa. A ty směnárny a ty poskytovatelé služeb se tady tou holí prostě bijou čím dál tím častěji a intenzivněji. Tak, takže jakoby tady ty
Fiatový on-rampy, off-rampy, ty budou vždycky velice tvrdě regulovaný. Myslím si, že ta regulace přitvrdí ještě víc a víc a to možná až do té doby, do té fáze, kdy nebude možný si z těch centralizovaných burz vybírat Bitcoin na vlastní peněženku. Myslím si, že tady to přijde, vidíme určitý náznaky v tom, co regulátoři říkají. A z jejich pohledu to samozřejmě dává smysl. Oni chtějí mít Bitcoin prostě v takový hezký walled garden, ohraničení zahrádce, ve který bude všechno sledovatelný, kde se to bude hezky všechno danit, konfiskovat a nebude z ní moc možnost utíct. A přes centralizované burzy je možný tady to zavést. Alternativně je možný, že výběry z centralizovaných burz na vlastní adresu budou možný, ale ta adresa bude muset být takzvaně whitelistovaná, identifikovaná a veškeré toky z té adresy potom samozřejmě budou sledovaný. Na to už dneska máme různý chain analysis firmy a tak dále. Takže pokud někdo má jako obavu o soukromí v Bitcoinu, tak určitě doporučuji tady ty centralizované burzy a směnárny nepoužívat a fungovat prostě v režimu peer-to-peer, člověk s člověkem. Bitcoin je peer-to-peer, platební nástroj, peer-to-peer finanční systém. Můžeme si posílat napřímo mezi trezorama, mezi hardwareovými peněženkama, mezi mobilníma peněženkama, předávat si hotovost samozřejmě, nebo si převádět prostě přes Revolut nebo přes platební účet. Tím, že tam není nějaký depozit na směnárnu, tak samozřejmě je to výrazně privátnější, když je to takhle peer-to-peer, a nebo samozřejmě nakupovat v bitcoinových automatech anebo na decentralizovaných burzách, jako je třeba BISC. Určitě dobrá rada, ale teď ještě zpátky k té regulaci, protože to je pár dnů zpátky. Problémy Binance ve Velké Británii, tam jako má problémy s regulátorem, není sama, už vlastně tenhle ten trh opustil dalších 13 brokerů, za celou dobu 64 tam hodně přitvrdili. Takže ale hodně lidí vlastně je u těch brokerů, nebo vlastně ta první zkušenost s tím Bitcoinem není tahle ta, jak říkáš, ta peer-to-peer, ale jsou tam. Takže teď otázka, co mají dělat. Jako tak samozřejmě nastahovat si to do peněženek k sobě. Co nejdřív, protože tady hrozí fakticky, že přijde ten regulátor, řekne ne, musíte to mít tady na clearingu a nesmíte si to vybírat. Určitě, to je obecně platné doporučení, které platí už několik let, nebo zatím od jak živa. Pokud už někdo nakupuje přes tady tu centralizovanou burzu, tak vždycky si co nejdříve vybírat k sobě do trezoru, do hardwareové peněženky. Alternativně, pokud se jedná o nějakou menší částku, tak samozřejmě může jít o nějakou softwarovou peněženku, ale vyšší částky vždycky do trezoru. A nejde jenom o nějaký regulatorní riziko, který samozřejmě teďka je intenzivnější, ale i o riziko toho, že účet na burze může být hacknutý, můžete přijít prostředky prostě tím způsobem, že někdo vám osobně hackne účet, anebo že samotná burza bude hacknutá, jako se stalo třeba Mt. Gox, jako se stalo xkrát v historii, kdy lidi přišli prostě o spoustu peněz tím, že si to prostě drželi na burzách a celá burza najednou zmizela. Případně může dojít k nějakému exitskému, což si myslím, že třeba u Binance asi úplně nehrozí, protože je to jedna z těch největších burz, ačkoliv nikdy nevíme, ale u menších burz se to taky stává. Například teďka v Jihoafrické republice zmizela burza, vypadá to na exitském a bylo tam 150 tisíc bitcoinů, byly to nějaký miliardy dolarů, jako fakt velký částky, největší burza v zemi a došlo tam k exitskému. Takže těch důvodů, proč nedržet bitcoin na burze či u nějakého jiného poskytovatele, je prostě spousta a v podstatě není žádný důvod, proč ho tam držet. Pokud člověk není, jak se říká, degenerativní gambler a neprovádí nějaký pákový obchody a tak dále, pak to samozřejmě musí držet na té burze a pak je to v podstatě jedno, protože to stejně přijde dřív nebo později. Ale kdo bere Bitcoin jako nějakého dlouhodobého uchovatele hodnoty, tak by si to měl určitě držet u sebe. Zmínil útoky na burze. Myslíš si, že po tom, co tady dneska máme veřejně obchodovaný Coinbase, je to ještě riziko na tyhle ty obrovské burzy? To už přece prostě, to je tak velká společnost, že už by se to stát nemělo. Jak jako stane se, hekři vlezou i dámhle na Facebook, jo? Nebo prostě můžou útočit i s těma giganty, ale přece jen si říkám, že to je prostě už zase nějaký, jsme dál jako v tomhletom.
Takhle, čím je ta bursa větší, tím je to větší hanepot, tím je to jako víc lukrativní cíl pro hackery. Záleží, o jakém způsobu útoku se tady bavíme. Líky uživatelských dat se stávají prostě i těm největším korporacím na světě. To prostě je to neuvěřitelné, ale když se člověk podívá na Wikipedii, na historii jako data leaků, tak to prostě všude ty data líknuly. Ať už je to prostě Facebook, ať už je to LinkedIn, Mastercard, prostě finanční společnosti, vládní úřady, Slovensko má samozřejmě naprosto děravý systém, tam to prostě líkuje jako každý týden malu. Takže pokud svěříte své osobní údaje nějaký z těch velkých burz, tak můžete si být jistý, že ty data líknou a budou potom k prodeji někde na nějakém dark marketu, což vás třeba nemusí zase tak trápit, prostě tady ty krádeže identity jsou prostě hold běžnou věcí a lidi se s tím asi už nějak smířili. Ale další věc je, že pokud ta burza drží třeba milion bitcoinů, což si tuším Coinbase v jeden moment v minulosti držela, tak je to prostě obrovský, obrovský lákadlo pro všemožný zloděje, hackery, který jsou uvnitř, který jsou venku, který třeba můžou sedět i prostě na nějakém úřadu. Já si pořád myslím, že hypoteticky v budoucnosti může přijít doba, kdy se bitcoin bude konfiskovat. A nemusí to být 100% konfiskace, může to být třeba 10% konfiskace, která se nazve wealth tax, která se nazve prostě daň z bohatství. Už to není zase tak kontroverzní, jako to bylo dřív. Už o tom i v IRS, v americkém daňovém úřadu mluvili. A Bitcoin si myslím, že v tady tom bude jako krásný cíl, který se bude dát takhle hezky zdaňovat. A pokud ho prostě budete držet na té burze, tak vám ho jednoduše takhle zdaní. Ty jsi o tom mluvil na začátku, rizika bitcoinu nebo těch kryptoměn pro samotné vlády, které prostě jako už si vidí, že tady prostě roste konkurence. V kontextu toho, oni připravují ty své vlastní národní digitální měny. V té Číně tam jsou hodně daleko, takže tam asi to dává smysl, nebo to, co jsi říkal, že ty těžaře prostě vykoply. Ale ta Čína není jediná. Jo. Teď oznámení šéfky v Ruské centrální banky do konce roku mají ruský digitální rubl. Na stole to tady leží v ECB během roku dvou, pak se mluví o Británii, taky už má jako nakročeno k digitální měně. Co se stane, až tady vlastně budeme mít jak tyhle ty jako velké měny, ale i tyhle ty měny rozvíjejících se států v podobě toho, jako v podobě digitální? Jako co to pak udělá s Bitcoinem a vůbec s tím kryptosvětem? Myslím si, že jako dlouhodobě vesměs je to pozitivní pro Bitcoin, protože bude ještě výrazněji vidět ta skutečná přidaná hodnota Bitcoinu v podobě neutrální měnové politiky. Jelikož tady ty CBDCs, ty digitální měny, nic nemění na podstatě fiat měn. To znamená, že máme neomezenou inflaci, která je rozhodně vyšší než 2%, myslím tím teďka měnovou inflaci, která v Americe byla asi 25% v roce 2020, to znamená, že asi 25% veškerých dolarů bylo vytvořeno v roce během jediného roku. A tady ta inflace se potom dál rozprostírá do akcí, dluhopisů, nemovitostí a tak dále, nafukuje to investiční bubliny a něco z toho propadne i potom do spotřebního koše, což je ta inflace, kterou potom měříme, která je 2 až 5%, teďka už je to v Americe už 5%. A na tady tím měnový politice se prostě nic nezmění tím, že se to prase pomaže rtěnkou jako v podobě nějaký digitální měny. Už teďka většina státních měn má virtuální podobu. Cashem platíme minimálně, tuším, že je to pod 10% agregátně. Takže už teďka přes 90% platíme v podstatě virtuálníma měnama, které existují jen jako zápisy v databázích. A to, že ta databáze nějakým způsobem změní povahu a bude jí spravovat napřímo centrální banka na místo bankovního sektoru, je jako možná zajímavá technikálie, možná je to docela hrozivý pro komerční banky, které tady tím způsobem přijdou o část smyslu svojí existence, protože nebudou pravděpodobně muset nabízet
depozita firmám a domácnostem, jelikož to pravděpodobně bude dělat napřímo centrální banka skrze nějakou svoji digitální peněženku. Ale v podstatě toho systému se nemění nic. Monetární politika změněná nebude, naopak si myslím, že bude spíš přitvrzená. Co vidíme u CBDC čínského, u toho digitálního yuanu, tak tam je za prvý v mnohem větší možnost sledování, téměř jako 100% panoptikon, kdy centrální banka a celý stát je schopný se podívat do individuálních peněženek, což u komerčních bank není zas tak jednoduchý a není to jednoduchý, zvlášť pokud máme hotovost. A možná ještě hrozivější věc u toho digitálního yuanu je, že se tam uvažuje o v podstatě expiraci těch měnových jednotek, kdy bude nutný utrácet ty peníze třeba 6 měsíců od té doby, co jsme dostali do své peněženky, potom začnou ztrácet hodnotu. Takže ta měnová politika tady tím způsobem může ještě přitvrdit, tady to je samozřejmě vlhkej sen všech keynesianců, že se tím hrozně roztočí spotřeba, protože nebudeme mít žádný úspory. Je to samozřejmě úplně nesmyslný z hlediska toho, jak jako ekonomika skutečně funguje a co lidi potřebují od peněz uchovávat si prostě kupní sílu do budoucna. Takže v kontrastu tady těch jako bláznivých měnových experimentů, tak v kontrastu s tím si myslím, že Bitcoin jako ta konzervativní věc, kde se ta měnová politika nemění, je dopředu predikovatelná, každý si tomu může uvěřit, když si běží vlastní nout, tak si myslím, že to Bitcoin prostě téměř jako 100% jistě musí vyhrát tady ten spor. A proto třeba Čína se snaží Bitcoin totálně vykopnout ze své země, protože je to pro ně prostě až moc očividný konkurent. Ale samozřejmě Bitcoin z Číny nikdy nezmizí, protože může fungovat právě na tom peer-to-peer principu. A my vidíme v zemích, kde Bitcoin byl zakázaný, že tam potom explodují objemy prostě transakcí a obchodování přes různý peer-to-peer platformy, jako jsou Local Bitcoins, BISC, HODL a tak dále. To je prostě jedna ze známek právě té antifragility Bitcoinu, že když budou zakázané ty centralizované burzy, ty centralizovaný poskytovatelé, tak se všude vyrojí ty decentralizovaný. A to úplně, jak jsem o tom mluvil, taky to absolutní trackování těch všech plateb. V zásadě jedině s tou hotovostí jako se můžeš někde trošku schovat, ale tam je cíl tu hotovost úplně jako vyhladit. Jo. Takhle a takhle. Takhle to se zaváděním CBDC si myslím, že dojde i k rušení hotovosti. To na cestě. Teď jsem dával na stream zrovna, že v Americe tam někdo opravoval, že už to roste delší dobu, poptávka po fyzických papírových bankovkách, papírových penězích tam silně roste. To ještě možná takový last call si udělat nějakou zásobu hotovosti doma. Jako v podstatě vůbec nepomůže. Když si vezmeme, jak tady probíhala třeba měnová reforma v 53., tak lidi si mohli doma jako hodlovat bankovky a mince, jak chtěli, ale vzhledem k tomu, že hodnota fiat měny vyplývá jenom z toho, že to je to zákonné platidlo, nemá to žádnou hodnotu samo o sobě, na rozdíl třeba od zlata a stříbra, tak pokud se vláda rozhodne, nebo centrální banka, nebo ministerstvo financí, že ruší třeba nějaký nominály a musí se odevzdat do nějaký doby, tak prostě lidi to musí udělat, jinak o tu kupní sílu přijdou. To se stalo taky v Indii, tuším před 2 rokama, způsobilo za tam bankovky, že hodnotu. Já se kouknu teď na pár otázek, které na tebe tady naskočily. Co říkáte dlouhodobému investování do DeFi? DeFi plus index, rizika, potenciál. Hodně se taky o tom. Myslím si, že to je čistý gambling. Myslím si, že to prostě jako asi rok jsem se DeFi docela intenzivně zabýval, napsal jsem o tom nějaký články, natočil nějaký přednášky, ale v podstatě ono to není ani D, ani FI, není to ani decentralizovaný, ani to nejsou nějaký smysluplný finanční produkty. Je to centralizovaný, jsou tam takzvaný admin keys, tím se disponuje poměrně jako chile a moc jako to nikoho nějak asi nevzrušuje. A plus tam jsou zaváděný takzvaný governance tokeny, který si samozřejmě ten tým s VC za zády předtěží nebo vytvoří prostě nadpoloviční většinu, čímž to začíná být zase centralizovaný. Finanční jako deriváty v nějakém smyslu plném
použití to v zásadě taky nejsou. Jako když se podíváte na to, jak to lidi skutečně používají, tak je to prostě čistý gambling, lidi skáčou z jednoho do druhého. To, na co ty projekty lákají ty lidi přes prostě ten yield farming a vytváření prostě různých governance tokenů, který prostě potom někde zase vypumpujou na tom Uniswapu a tak dále, tak je to, jako na Ethereum je to pořád ta stejná story dokola. To byly prostě ICOs, byly to DAO, tuším, že i nějaký cloud miningy a hlavně ICOs a DAO, a teďka to je prostě zase DeFi, ještě se k tomu přidali NFT a každý zhruba rok a půl až dva roky se tam objeví nějaký nový trend, který ale ve skutečnosti funguje čistě jako krátkodobý gambling, krátkodobý hype, prostě ohledně toho, že se dá nějakým způsobem rychle přijít k penězům. A samozřejmě je to plný různých jako podvodů a takzvaných rug pullů, kdy ten centralizovaný vývojářský tým přijde s nějakým sushi swapem nebo pancake swapem, nebo jak se to prostě všechno jmenuje, podle nějakých divných jídel, a dostane nějaký dostatečný objemy na tu svou platformu a pak takzvaně vytáhne koberec, kdy to v podstatě všechno prodá, zavře a zmizí. To se prostě stává docela dost. Takže jako takhle, můžete do toho investovat, ale berte to jako čistý gambling, jako čistou spekulaci. Pokud chcete do něčeho dlouhodobě spořit, tak prostě mi dává smysl jenom Bitcoin. Protože všechno ostatní je centralizovaný, nemá predikovatelnou měrovou politiku, včetně Ethereum, anebo nemá smysl plnou měrovou politiku v konkurenci s Bitcoinem. Jako jsou třeba Monero se svojí neomezenou inflací, prostě nedává úplně jako dost dobře dlouhodobý smysl držet Monero, když můžu držet Bitcoin, kde vím, že prostě dlouhodobě má fixní měnovou zásobu proti Moneru. Plus Monero má spoustu dalších problémů. A to se tady pouštět nebudem. Jsme se vrátit zpátky k tomu Bitcoinu, kterému asi my dva věříme nejvíc a víme, že dává smysl v portfoliu a že dává smysl se na něj nedívat jako spekulant, ale jako dlouhodobý investor a vstupovat tam asi průběžně a ředit, o tom si mluvil častokrát. Každopádně my jsme zatím moc zisku na tom Bitcoinu neviděli, respektive celé zisky ten Bitcoin vlastně odepsal a jsme přibližně plus minus, kde jsme byli na začátku roku. Kdy začne, já vím, že nemáš rád ty predikce jako na týden, na půl roku, kdy začne přidávat zisky, já nevím, jestli ještě to stihne v létě nebo na podzim, respektive co by mu mohlo pomoct, aby Bitcoin zase se vrátil třeba nad nějaké úrovně, 40 tisíc jsme dlouho neviděli. No, ale tak můžeme se podívat prostě na cenový graf, ačkoliv jako přijde jako, že krátkodobě je to hrozný šum. Year to date jsme asi 20% v plusu od začátku roku, protože na začátku ledna jsme byli pod 30 tisíci. Takže to je jako pořád docela dobrý. Myslím si, že jako ale to je prostě čistě jen jako, kdy člověk nakoupil 1. ledna a pak to prostě jako držel do teďka, mezi tím prostě nic jako nepřikupoval, neodprodával a tak dále. Pořád lepší, než prostě nakupovat někde v nějakém hypu, někde tady prostě nahoře, když tweetoval Musk a pak zase tweetoval jako opačným směrem. Co se týče jako vývoje za poslední rok, tak 277% si myslím, že je taky jako docela fajn. Tady od nějakého července 2020, kdy jsme byli na 9 tisících. Takže jako ten dlouhodobý horizont si myslím, že je prostě jako docela OK. No a když se podíváme potom na nějaký další období, tak samozřejmě to už jsou astronomické čísla, které ani nemá smysl jako explicitně uvádět. Prostě jsou to tisíce procent. Ale pointa jakoby Bitcoinu je právě spíš v tom, ne, že jako tady to koupíš, tady to prodáš, tady to koupíš, tady to prodáš, tady to koupíš, tady to prodáš a tak dále, protože tady to se nepovede jako 95% lidí. Ty to budou dělat naopak, ty to budou tady prodávat, protože se dlouho nic neděje, už to umřelo a ty to budou kupovat, protože zase okolo toho hype a ty to zase budou prodávat, protože to zase umřelo. Proto je tak důležitý jakoby pochopit,
jakým způsobem fungují a nefungují ty dnešní peníze, ty fiat peníze, a jakým způsobem funguje nebo nefunguje Bitcoin a proč v podstatě po nějakých 12 letech, co tady je, tak jsme pořád jako na extrémním začátku. Bitcoin nemá ani 5% hodnoty veškerého zlata. Už jsou země, které uvažují o tom, že to bude jejich zákonný platidlo. A dívat se v kontextu tady toho, nemluvím ani o tom, jako jak to funguje technologicky a že prostě každý tady může být skutečně suverénní při držení Bitcoinu v trezoru, při provozování full nodu a tak dále. Tak dívat se potom na tady ten systém v kontextu jako nějakého jednoho měsíce, tak to je prostě totální šum, to je úplně irrelevantní, co se tady děje. To jako pokud člověk fakt má jako takovou tu závislost, že kouká na ten graf každý den potom, tak potřebuje prostě spíš jako nějakou psychologickou pomoc, než nějakou tržní analýzu. Protože dlouhodobě prostě přijde o kaloty a bude se akorát potom rvat vlasy, až bude Bitcoin stát $1,000,000, že tehdy měl třeba 5 Bitcoinů a teďka bohužel bude muset pořád jako zametat podle McDonaldu nebo něco takového. Takže já k tomu jako k té ceně asi víc jako neřeknu, protože krátkodobě je prostě irrelevantní. Já se ještě se vrátím k té tvé poznámce, jak když to srovnáváš jako fiat měnu a ten Bitcoin a prostě inflaci, která hrozí, anebo vidíme prostě reálně teď ve fiat měně ještě víc, než jsme viděli v minulosti. Ale když přišla ta překvapivá čísla z Ameriky a ta inflace vlastně dneska provází celý svět, tak já nevím, jestli se to zase potkalo s blbou náladou ohledně regulace, ale v ten okamžik prostě já jsem čekal prostě Bitcoin je protiinflační aktivum a nějakým způsobem to odrazí, protože to prostě bylo velké překvapení a ta inflace nemusí být přechodná, jako tady ty tábory jsou dneska rozdělené, ale zatím se nic neděje. Nějaké takové vyčkávání, protože od toho Bitcoinu bych čekal v rámci té inflace trošku víc, no, možná jsem nedočkavý. Asi jo. Jako právě jde o to, že jako nic se neděje možná v horizontu pár týdnů, ale jako když už to natáhneme na pár měsíců, tak jako teprve v prosinci jsme se dostali přes to minulý all time high, přes těch $20,000 a jako celou dobu se teďka držíme výrazně nad tím. A pořád jako si musíme uvědomit, že Bitcoin láká spoustu prostě gamblerů a spekulantů, který mají Bitcoiny na burze, snaží se dělat ten day trading, obchodují ho na páku. A to způsobuje ty krátkodobé cenové výkyvy a způsobuje to i dominový, kaskádovitý výplachy, když se prostě začnou ve velkém likvidovat pozice. Jako nedokážu říct, proč jako Bitcoin teďka zrovna nestojí 60 nebo 100 tisíc dolarů, ačkoliv jako si třeba sám myslím, že by měl stát a měl by stát i mnohem víc. Jednoduše si myslím, že spousta lidí ho pořád podceňuje. Ale u takových těch lidí, kteří dlouhodobě hledají ty fundamenty, jako je třeba Paul Tudor Jones nebo i Ray Dalio, prostě takový ty velký investoři, tak tam je vidět jako výrazná změna názoru na Bitcoin v průběhu plynulých let a souvisí to právě i s tou monetární politikou fiatovou, která asi i je překvapila. A ono se prostě jednoduše může stát, že my se budeme plácat cenově mezi 30-40 tisíci ještě třeba půl roku, mezi tím bude probíhat jako taková tichá akumulace tady těch velkých investorů, i možná některých centrálních bank, korporací jako MicroStrategy a tak dále. Pak zjistíme, že na burzách v podstatě ta nabídka je poměrně mizivá, že se v podstatě tímhle způsobem odsálo z burz a z těch OTC trhů dost bitcoinů. Těžaři po tom, co se třeba přemístí už, tak taky přestanou v tak velkým odprodávat. A pak to může jít rychle. No. Když jsme prorazili 20 tisíc v prosinci, tak to šlo asi během dvou týdnů na 40 najednou. To znamená, že se v podstatě trojnásobila cena téměř během asi dvou měsíců. A pak to šlo poměrně rychle i na 60. Takže jako tady tu chuť to prostě zase někdy chytne.
ale osobně jsem radši za to, když máme prostě klidnější období, kdy cena jde trošku dolů, protože si člověk může v klidu prostě fakturovat v Bitcoinu, spořit si do Bitcoinu a dostane dostatek satoshi za to. Prostě čím bude cena vyšší, tak tím méně budu vydělávat Bitcoinu, což nejsem zase tak rád. Já se ještě otočím chvilku na otázky. Ty jsi o tom mluvil, o tom gamblingu. Tady myslíte, že v EU dojde k zákazu pákových kasín, tak, typu právě Binance, jiný, kde jsou velké páky, jo, píše pán páka 300, je to prostě hodně finanční deriváty, tam je to, je větší ještě než na Forexu často a tyhle ty burzy to vlastně nabízejí a dokonce se předhánějí, jak velkou páku tam dostaneš, protože to je jako, tam chápu, že regulátor asi by asi na to měl trošku posvítit, protože ty lidi tam prostě vymazávají účty jako za pár minut, že jo, to prostě není zdravý, jo, než pravidelně spořit do Bitcoinu, to je úplně jako jiná galaxie. No jasně. Myslím si, že minimálně budou spadat pod stejnou regulaci jako třeba ty forexové burzy, že to bude fungovat prostě víc jako třeba nějaký eToro a tady ty prostě konvenční broukři. A jako nevidím na tom nic až zas tak hroznýho, pokud lidi nebudou mít možnost hodit tam prostě obchod na 100násobnou páku. To je prostě alternativa kasína. A myslím si, že v dnešní době právě kasína internetový až zase tak ani jako lákavý už nejsou, protože lidi prostě radši jdou na Binance zkusit štěstí. To si řekl hezky. Ale ještě tady otázka k tomu Salvador. Tady pan píše, nedokážu si představit, jak celý Salvador platí Bitcoinem, třeba takový důchodci. Populace 6,5, odeštěte děti, není to žádná sláva, jako. No. Jako je to jeden obrovský experiment, jako pokud by jako mělo záležet na mě, tak si myslím, že je na tady to trošku moc brzo, že by bylo zapotřebí mít infrastrukturu prostě trošku vymakanější, ale na druhou stranu tady to bude prostě obrovský tlak na tu infrastrukturu, aby se hodně rychle vyvinula. Jak to bude v El Salvadoru fungovat postupně, jako ta vláda odkrývá, vymýšlí. Částečně v El Salvadoru Bitcoin funguje už dneska právě s pomocí těch Lightning Network peněženek. Bohužel do určitý míry to jsou takzvané custodial peněženky, kde si nedržíte Bitcoin sám, ale drží to ten správce a vy máte spíš jenom jako účet. To je velice jako komfortní způsob, jak nakládat s Bitcoinem přes Lightning Network, kdy nemusíte řešit kapacitu kanálu, zálohu, nodu a tady ty technické věci. A jako splní to tu roli. Díky tomu mají lidi v El Salvadoru možnost přijímat remitenční platby ze Spojených států za 0% místo třeba 20%, jako měli s Western Union a tak dále. Takže to jako funguje. Vláda bude spouštět takzvanou Chivo Wallet. To oznámila během tady toho týdne. A prezentace je ve španělštině, ale lidi to překládali, takže víceméně víme, co se tam říkalo. A v podstatě udělá to, že spustí mobilní aplikaci, která zase bude pravděpodobně takzvaně custodial, když si tam ten Bitcoin nedržíte sami, ale drží to prostě nějaký správce, ale vy si ho můžete vyvést a tam tudy do vlastní peněženky, což je velice pozitivní. A do tady té vládní peněženky lidi dostanou $30 v Bitcoinu, každý, kdo se o to přihlásí. To je jedno z těch jakoby největších oznámení, které bylo v posledních několika dnech, že proběhne v podstatě takový airdrop Bitcoinu na národní úrovni v El Salvadoru. A $30 je pro ty místní docela dost, protože tam je jako měsíční mzda asi $300-$400, tuším, takže je to prostě asi 10% jejich měsíční mzdy, docela hodně. A jak se to tam dál bude vyvíjet, je prostě věc, která se bude měnit pravděpodobně každý týden teďka. Vzniká tam hodně edukativních iniciativ. I my ze Satoshi Labs z Trezoru se na tom nějakým způsobem chceme podílet. Uvažujeme o tom, že bychom darovali docela velké množství hardwareových peněženek do El Salvadoru edukativním iniciativám a že bychom nějakým způsobem dále podporovali právě tu edukaci místních ohledně toho, jak s Bitcoinem správně zacházet. Každopádně je téměř jistý, že lidi tam budou téměř výhradně používat Lightning Network platby. Poslední asi dvě otázky bych to viděl. Líbí se ti ještě něco kromě Bitcoinu? Kde vidíš dlouhodobější potenciál v rámci krypto světa? Ne,
Ne. Jako co je relativně zajímavé, jsou stablecoiny. Například právě v tom El Salvadoru pomohl dolarový stablecoin lidem přijímat ty remitanční platby, protože přijmuli jakoby Lightning Network platbu v Bitcoinu, ale protože Bitcoin prostě je pochopitelně pro chudší lidi až moc volatilní, tak to mohli okamžitě směňovat do stablecoinu, takže stablecoiny nějakou přechodnou roli si myslím, že určitě mají. Jinak si myslím, že nemá smysl nic, že to je prostě gambling, nečestný marketing a podvody. Po dvě takové spíš osobní otázky k dalším projektům. Dobrý den, jak to vypadá s vývojem aplikace More Satoshi? A potom, jestli budeš Chaincampu, a jestli tam bude investiční web, ale to já nevím, co to je, tak musíš mi k tomu něco říct. Chaincamp je konference v Ostravě v září. Tam se chystám, tam bych měl být. A Morsets, tam to vyvíjíme, je to trošku na delší lokte, než jsme mysleli. Budeme informovat o dalším vývoji na Twitteru. Kempu zavolat a zkusíme tam investiční web nějakým způsobem protlačit, protože tu edukaci tady kryptoměnám se snažíme dělat už teda dlouhou dobu. Fakticky, možná teď jsem koukal nějaký první video, kdy jsme o tom točili 5-7 let zpátky, takže to není jenom rozhovor dneska s Josefem Tětkem ze Satoshi Labs. Pepo, díky moc a doufám, že se zase brzy uvidíme, buď to online, nebo ještě lépe tady u nás ve studiu. Díky moc a nashledanou. Super, děkuji. Ahoj. Tak ještě tradiční pozvánka na hlavní stránku investičního webu, zajímavé tipy z dílny Goldman Sachs akcie, tentokrát není to krypto. V pátek pravidelný stream, dneska to byl Bitcoin a v pátek to bude zlato s Pavlem Rybou. Do té doby na viděnou.